Kluci, čau. Hele, čau, bylo to super, dík, tyjo, fakt se mi to strašně líbilo. Nemohli byste mě ještě říct, jinak mě jako šéfová zabije, ale jak víte, jak hrajete prostě s náma na těch United Islands, jo, tak... Bacha, Jonáši. Sorry, promiň. Tak jestli byste mi nemohli prostě říct, jakože čau, my jsme role... Ale Jonáši, to odejít s tou kamerou, to... Hej, sorry, ale já bych to jenom potřeboval, jako fakt jako šéfová mě zabije, já tam mám sice 3 lidí prostě. Já bych se taky chtěli prachy na desku, ale jsem z takových kašlán. Jako, promiň, ale to není moje chyba, že jste měli jenom 300 hlasů, jako. A čí? Já jsem se... Hele, nemohli byste mi prostě jenom říct, jako čau, my jsme role, zahrajeme o víkendu na United Islands na stage Radia Wave, jako chci toho tolik. Vůbec. Šimone. Běž už. Tak dík. Tak čau. Ty vole, mě zabije.